Dobrý den, tady Lukáš Rubí a na tomto videu bych vám chtěl ukázat další novinku Inventor 2023 a to je vylepšené spojení aplikací mezi Inventorem a Fusion 360. V této verzi byl přidán nový pracovní postup, který usnadňuje sdílení souborů mezi Inventorem a Fusion 360. Pojďme se na to přímo podívat. V aplikaci Inventorní totiž můžete přímo spouštět nástroje aplikace Fusion. A to jak pro modelování návrh, tak samozřejmě i pro výrobu, anebo pro různé simulace či generativní návrh. My si zde pustíme nástroj pro simulace. A zde v tomto nástroji, ještě předtím, než si to odešlete do Fusionu, si můžete nastavit, jaké součásti chcete vybrat. Po případě můžete vybrat celou sestavu. Následně si zde vyberete, do jaké složky se má tento návrh odeslat, do složky přes Fusion Team, a po případě, zda chcete otevřít přímo Fusion po dokončení odeslání. Já si zde vyberu přímo složku ve Fusion Teamu a komponenty aplikace Inventor se sloučí do jednoho IPTčka, skopírují se do služby Fusion Team. A následně se otevřou v aplikaci Fusion 360 v tom příslušném pracovním prostoru. Jak zde vidíte, otevřel se mě a moje komponenty vybraný přímo ve Fusionu v daném prostředí. Já si zde už můžu evidovat a editovat různé síly, a určitě nějaké vazby, a nějaké kontakty nastavení sítě a mohou vytvářet různé výpočty a to přímo už ve Fusion 360. Velká výhoda je to, že to je stále provázaný právě přes Fusion Team. Jak vidíte, vytvořila se mě zde podsložka a já právě mohu ze souborem například otevřít to přímo zase ve Fusion 360, odeslat novou verzi, pokud něco změním, po případě upravit výstup. Toto vše přináší verze 2023 a je zde vylepšení mezi všížnem a inventorem. Děkuji za pozornost.